tak, že by nám to všetko mělo fungovat. Jo, takže všetko je online. Martine, všetky moje auta jsou placené, žádné auto není free. Pokud mě slyšíš a posloucháš, tak jenom tam něco napíš, že posloucháš nebo že slyšíš. Jelikož všechny auta, které vlastně dělám, tak je dělám buď... Buď je dělám pro zaměstnance Hellboys, anebo jsou tyhle všechny traky a věci na prodej, ale free už nedělám nic. Pokud posloucháš a slyšíš, tak napiš něco do chatu, ať vím. Sakrišne, máme nastavený volant. Nastavení, ovládání. Všecko bychom měli mít nastavené. Uvidíme, doufejme, že ano. Teď ti to vysvětluju, že se nedá stáhnout, že není free. Že se dá u mě jedině koupit. Jelikož já všechny mody, které dělám, tak dělám na prodej. Takže se podíváme na nějakou zakázku, samozřejmě musíme si vzít nějakou exterku. A potřebujeme nějakou exterku do... Ne... Jo. Potřebujeme exterku... Jasně. Do Švédska. Jelikož se snažíme plnit event. Jestli o tom ještě nevíte, tak běží event vlastně na World of Truck. Což je, že pokud odvezete 10 zakázek do Švédska nebo ze Švédska, do 10 krajin nebo z 10 krajin do Švédska, tak můžete získat nějaké věci. Bude to zase nějaké DLCčko jejich, co tam mají, tak nějaké věci na palubovku, něco do interiéru, nějaké vlaječky a hlavně pozadí, které je z polární září, jo, takže uvidíme, jaké to bude. Takže hodíme se do servisu, protože se nám nechce jet pro zakázku. Vidíme, že pojedeme do Tradexu a máme tady klasické Atego, které jsem dělal. Autíčko je solidní, je dokončené asi na 90%, ještě musím dodělat světla a nějaké maličkosti, ale už je teoreticky skoro hotové. Tady máme interiér, je tu nová palubní deska,
Máme tady klimatizaci, dozadu dám ještě nějaké osvětlení, přidám nějaké věci na palubovku. Zvuky už máme udělané, mám předělaný teda dashboard. Necháme si teda tohle sto. F3 si zjistíme, kolik máme, 780 km. Tak si to ještě přiblížíme. Máme tam 4 km. Vynuluju. Vidíme, že dole máme nulu. Tak si rozsvítíme světla a můžeme sedat. No ještě vidíme, že nám trošku blbne volant. Takže hra. Ovládání. A musíme si vypnout na linearitu řízení. Jeď. No, teď funguje volant jak má. Liásky jsou vesměs všecky udělané jako VIP. Trošku stáhnu hru. Liásky jsou udělané vlastně všecky jako VIP. Liásku mám udělanou já, má to Vlasta Vašíček. A ještě jedna liáska je... Moment, tady. Toto můžeme vypnout. A tohle potřebujeme stáhnout. Ať nám to tak neřve. Sorry, vypadám jak kdybych neuměl jezdit, ale musel jsem si vypnout ještě hlasitost, trošku stáhnout. Ups, musíme jet sem. Vlastně ten Rusák ji prodával na nějakých 12 nebo 15 euro. Vlasta nevím, za kolik prodává, já jsem Liasku dával za 20. Na ty nové pače šla za 25, protože tam jsou různé nástavby a dělám teďkom nějaké přívěsy a budou tam 3 kabiny. Budou tam korby nějaké a další věci. Z těch klasických věcí, tam máme ještě vlastně tu Tatrovku. Teďkom dělám tu Liasku 706. Bude ve 3S-ka. Dostal jsem požadavku na AVI, takže bude všecko. Navěsy jsem někde dával free stáhnout. Byly tam vlastně přívěsy Hellboys, které jsem dělal, které byly... Potom byl ten Hell Energy Drink. Jak návěs, tak přívěs k osobáku a k nějakým větším autům. Potom jsem dělal přívěsy ten Humanitarian Help. Potom ten černý dlouhý přívěs za toho Renaulta. Někde na internetu to je, teď z hlavy ti neřeknu, kde to stáhneš, ale je to buď na LTčku, anebo na ModHubu. Jak se staví modely do ETS 2, pošli odkaz. Ve, ty seš dobrý. Lidi se to učí roky, aby se naučili vlastně postavit nějaký model.
potom strašně dlouho trvá, než se naučí definice a všechno možné, protože definice to je základ úplně všeho a ty mi řekneš, pošli mi odkaz. Pokud chceš odkaz a chceš se naučit dělat v Blenderu, protože já dělám v Blenderu, někdo používá Zmodeler, někdo používá 3D Studio Max, takže jde o to, který 3D modelovací program ovládáš. Potom se musíš naučit nějaké ty definice, abys to dostal do hry. A hlavně už to není tak, jak to bylo kdysi. Dneska Blender funguje trošku jinak, takže musíš to dělat přes Blender Tools, musí se to extrahovat. Musí to jít do jiného formátu, upravíš to, pak se to extrahuje zpátky do formátu PMD. Není to takový jednoduché, jak to bylo kdysi. A na internetu je miliony, miliony videí na YouTube, jak se dělají modely, jak se to používá. Pokud si vlítneš ke mně na Illegal Club EU, vlastně na YouTube, tak já tam mám takový ten základ, jak se odevírá Blender, jak se nastavuje, jak se do něho vkládají vlastně auta z ETS dvojky a jak se udělá takový ten základ, vložení nějaké GPSky do interiéru, snížení podvozku a tak dále. Takže ne, pošli mi odkaz, ale vlítni si na YouTube, vlítni si na můj kanál Illegal Club EU a tam ty videa jsou. Takže není problém. Musím si nastavit trošku volant. Tak. Tak a teď by to mělo být ono. Jakož jsem to měl zahozené moc nízko. Jardo, vítám tě. A moment. No mluv, Jardo. No. No, už tě slyším, sorry. Klikujem to na dělo pol hodinu. Ne, já jsem měl mutnutý Discord. Zapomněl jsem na to a měl jsem to tady mutnuté. Naštěstí teda to mám na MIDI kontroléru, takže si to můžu ovládat, tak to i hlasito zají zapnout, vypnout. A nevšiml jsem si, že dole mi svítí červené, že to je mutnuté. Asi jsem se dotkl tlačítka, bo to je dotykové celé, tak asi jsem se dotkl tlačítka, vypnul jsem Discord. A už máš konečně hotové tyto eventy? Teďkom dojíždím event, jedu z Prahy do Švédska a vytahuju staré svoje auta, které jsem dělal, které jsou na ty starší verze Eurotrucku, ale všechny fungují, člověče, úplně do posledního zatím každý, který jsem vytáhl, tak funguje úplně bez problémů. Nemám žádný problém na nový patch 1.30, že by mi nějaké auto nefungovalo. Tak jsem si dneska otestoval, a i včera jsem testoval ty Scanie staré, tu novou. A teď jsem vytáhl to Atego, toho Mercedesa. A už jsem zapomněl, jak se na něm dobře jezdí. Je. A půjdeš teda ten muskulér? Teoreticky dojedu tuto jednu zakázku,
A možná, možná bych aj dal multiplayer. OK. Neviem, prečo mám úplne Discord spíšený. Ale to je napravené. Moment, co to tam napsal? Děkuji ti, postavím Škodu Xeno alias 300S alias 100 a Tatry Jamal, Tatry Termo a Tatry... Jo, všetko to postav, jasně. Děkuji ti, postavím Škoda Xeno alias 300S alias 100 a Tatry 815 a Tatry Jamal a Tatry Termo a Tatry 138, 148 a Tatry Fénix Euro 6. Sice nevím, co jsi to tam napsal, jako... To je jako, když to postavíš, tak to postav, jo. Lias 300S jsem si vymyslel, takže asi ho nepostavíš, můžeš ho tak nazvat, ale originál 300S neexistuje, to jsem si vymyslel já. Postav si auto, jak je chceš, jako všichni budou rádi, držím ti palce, pokud se ti to povede. A klidně stavěj a dělej. Bude jenom rád, pokud bude další modder, který bude stavět a dělat pro československou komunitu. Jo, zakuř si, jo. Já nekouřím. Čau. Nazdar, draku, zdravíme Prahu. Ale na Moravu mi nelez, vole. Sakra, já tam jedu zítra. Hej, tady... Zdraví. To jdeš domů, hej? No, podívat se, to tam vůbec vypadá, jestli či trefím. Ale dávej si pozor, aby ti tam někdo potom nedal po kokosu, vole, že si Pražák, vole. Víš, jak je to s Pražákama na Moravě, vole. Proto přijdu v noci. Aha, přijdeš v noci, vole. Do rána nadýcháš, vole, ten moravský vzduch a chytíš zpátky ten hantec. A myslíš si, že už potom pohubně nedostaneš, vole. Já to pevně doufám. Pohodě. A ty kolik jsi dneska přejel turistů na přechodech a tak dále v práci? Což mi mrzí. Jezdíš s karosou, je. Kdyby jsi jezdil s Tatrovkou, je, tak je to v Praze na přechodě jiný. Je. Víš jak? Já jsem sár. Pražák u těm je tu hej. Je. No, trio. A ano, já jezdím s autobusem. Nebo se spíš učím, aby uměl jezdit s autobusem. Kurně. A mě strašně baví tady říkat takové ty straské věci, nebo víš co, co tady to nepoužívají, to je strašně baví. Chci si dělat čury, ne? A však ty si to, ty máš krátký ostravský zobák, ve, ty si chachár, ve. Ale víš, jak ty to máš práci dobré, ve. Ty když mluvíš klasickým ostravským a hantécem, tak to, co ti řekne za 5 minut, to Pražákovi trvá půl hodiny, vole. No, možná někde aj díl. Jo, postavím nějaký čas. Včera jsem mi kousl počítač, jak jsem točil a normálně mi to úplně zamrzlo, všechny monitory, všecko svítilo a tak, jak jsem to měl všecko nastavené, tak se to normálně zamrzlo a stálo.
a nefungovala ani myška, ani klávesnice, vůbec nic, tyve, úplně mrtvé. A už se mi to párkrát stalo, tak uvažuji, jestli to není tím, že mám jenom 500 W zdroj, jo. Asi mi to zežere hodně elektriky a zastaví se, jo. A je to asi slabý zdroj, teď, dokud jsem neměl teda tu 1050 novou GTX-u, GeForce-u, a to je to TIčko s overclockem, tak mi to nedělalo a teď mi to dělá. Takže ta grafika žere dost elektriky, tak se to asi v těch určitých sekvencích kousne. Vy máte volant? Jo, já mám Logitech Driving Force Pro GT 900 stupňů. Tento rok si pojďem koupit ice pedálnu. Hej, tyhle, ty počítáš tyhle, že ty na ty narozeniny a na to dostaneš spoustu peněz, ve. Naší bačke vyšíbeš tolik školáček, ve, že on si jde koupit volant a co ještě? Skandinávii si říkáš, že si jdeš koupit a co ještě? €100 ještě si nechám. To musí zajít za babičkou, ale víš jak. Ale stojí len 40 €. Musí zajít za babičkou, babičky dávají největší dárečky vždycky, jo. No, tak to mě je šanci. Teda u mě platí len jedna babička. To nevadí, jo. Hlavně, že budou dárečky, jo. Dárečky, já jsem to měl. Já si dárečky sám koupím. No však dobré, však já ti dají love, ty už si dárečky nakoupíš, jo? No, prosím. To já v tvojím věku, ty brďo, jak když jsem někam přišel na návštěvu, tak mi babičky a vždycky tetky a všechno jenom peňážky strkali do kapsy, jo? Mě to dodělají doteď. No jo, ale... A když dojdu k rodině na návštěvu, tak mi dej do ruky lopatu, krompáč, anebo mi pošlou na střechu. To by ma bavilo. Když dojdu, tak na tu máš, abyš robit. Ale díko, abyš robit. To střecha sama nezrobí. Pokoješ. Možná ti takže jsem na internetu nějaké tvoje mody. Je legální, dá se stát na ty kola. Podle ten skamný, to vůbec nechce jet, kurva. Co nechce jet? Je to se furt kouše, to má tak zvýšené. Co se ti kouše jako kvůli mojich koles? No jako všechno to funguje, no ale ty rozjezdy. Víš co, že asi že to trhne odpodběhy nebo co? Počkej, teďko mluvíš o tom, že máš nějaký mod ode mě a kouše se to? No, to jsem našel na internetu. A ne, že bys to sekalo. Počkej, co jsi našel na internetu? Je to Origoš ode mě, nebo jsi to našel na internetu a upravovalo to dalších 50 lidí, jo? Nebo to našel John Lee? To nevadí, že tam je u toho napsané John Lee, jo? Já jsem na... Protože spoustu věcí, co je po internetu, je tam napsané, že to dělal John Lee a přitom už to upravilo 150 lidí, jo. No a představili tomu ani John Lee vůbec nečukuje. No, asi tak nějak. Tak jak vzali tu Scania Illegal a už je teď verze 154, jo, nebo kolik, jo, verze 200, má to 20 podvozků, 50 koles, jo, a z mojí Scania Illegal to nemá nic společné. Jo. A já co jsem dělal kolesa, dělal jsem vlastně ty offroady, dělal jsem nějaké ty chromované kolesa, dělal jsem kolesa pro ETS2 i pro ATS a záleží která verze, protože na Apache 1.30 je to trošku jinak udělané, jo.
ty vole, jaká je příjemná jízda na tom Mercedesu, ty vole, na tom Ategu, vole. Taky jsem si říkal dneska na Iveku. Já jsem vyták to staré Atego, vole. To jsem dělal na verzi někde 1.26. A ono to furt funguje, vole. Počkej, toto je 141 Scania. Já se dávám o Scania, já se teďka bavím o tom. O čem? O zadních kolech. No já tam zatím vidím normální disky, tam máš nasazené na té Scania. Kde tam máš napsané, že to dělal John Lee, vole? No bavím se o těch zadních. Ale já nevidím zadní kolesa. Na tahaču? No. Já tu fotku vidím jenom do polovičky, vole. Vyfoť jenom zadní kolesa, co podívám, co to je, vole. Vidím mu zepředu, vidím kabinu z boku, jenom do těsně před zadním kolesem, vole. Jo, na Xenu si pamatuju, jenomže Lias Xena byla trošku paskvil, který byl trošku takový hranatý, divné světla a vnitřek, interiér, palubovka byl strašně, ale strašně škaredý a strašně velikánský paskvil to byl. Jeď, proč se nedává? Jo, to jsou moje zadní kolesa, no. No konečně si to chytím, a jede. Jenomže jde o to, tohle to jsou dvojky nebo trojky? Toto je Devil's Dreams 2 nebo 3? Počkej, já už jdu do servisu, a se podívám, jo? Jo. Ono bys to měl mít v modech, jestli to Devil's 2 a nebo 3. Že tyhle jste kolo... Je to strašně komické, když se takhle zadní hrací kolo a to vypadne tím kolo. Já mám tyhle kolesa udělané klasické, pak jsou úzkoprofilové, teda nízkoprofilové, potom jsou takové, které mají trošku širší tu gumu, aby se dali použít i na jiných autech z toho důvodu, že na klasickém autě jsou ty stíny zvednuté hodně, proto tam vidím ten černý flek. A na mojich autech, já to mám všechno upravené, a na mojich autech ty černé fleky neuvidíš. Ne? Takže disk je to konkrétně trojka? Devil's Rim 3? Jo. A já jsem ti posílal trojku nebo z toho stánu, ne? Počkej, to je Diablo, ne? No, však je o Diablo. Verze 3? Vidím z trojka, no. Ale v modu... Jako ty chceš, abys toho vyjížděl? No to potom mi řekneš, jestli to je v modu verze 2, anebo verze 3. Ty budeš mi dát si dvojku, pokud jsi to našel na internetu. A nemáš to originál ode mě. Jo, a postavíš Scania 5. série. Postav, budu rád, postav všecko, co můžeš. Já? Ne, Martin mi tu píše, vypisuje na YouTubeku. Já to Twitchu, já to streamuju točíš na Twitch a i na YouTube zároveň. Takže je to na obou dvou platformách a mám udělaný chat přes Restream, takže mi zobrazuje, když někdo napíše něco na Twitchu a i na YouTubeku. A on mi píše furt z YouTubeka, víš, tak... Tak to by bylo jiné kafe, no tak to jo, to je
Který program si musíš nainstalovat? Ty vole, ty mi tu, Martine, vypisuješ, jak všechny auta uděláš, vyjmenuješ mi tu 50 druhů aut, které budeš dělat, jak velký moder, velký frajer, a nakonec se mě zeptáš, který program si máš nainstalovat. Ve. Před chvíli jsem ti to říkal, pokud neposloucháš, nebo neumíš číst, ve, tak já nevím. Musíš si nainstalovat Blender, nebo Zmodeler, nebo 3D Studio Max, nevím, v čem chceš pracovat a který 3D program ovládáš. To je jedna věc. Dobře, čau. Ahoj. A potom se musíš naučit ty programy ovládat, pokud je neovládáš. Pokud to chceš do Eurotracku a budeš příklad dělat Blenderu, musíš se naučit ovládat Blender. Musíš se naučit ho dělat. Potom se musíš naučit ovládat všechny ty podpůrné programy, které v tom jsou. Musíš se naučit dělat definice, což definice jsou ty nejsložitější. Ve. A pak to můžeš dát do hry. Ve. A hlídat aktualizace a dělat to tak, aby ti to fungovalo. Takže nemáš zač, Martine. Pokud si zapneš Twitch a podíváš se teďkom na ty moje kolesa. Tak počkej chvilku. Tak si zapni Twitch, Indro. Indra si, že jo? Co? Felda, jak se teda jmenuješ? No, Indra určitě ne. Tak sorry. Ondra ne? On, no. Ty vole, ty jsi Hasterman, ty vole. Tak jsem se spletl, ve, Indra, Ondra, ve. Zapni si to a jak budeš na Twitchu, teď mi řekni a já ti ukážu kolesa, které mám teď nasazené, ve. Abys viděl ten rozdíl. Ukážu. Tak co bude? Už jsi tu? No, už 5 minut. Brep to, ty 5 minut, ve. Vidíš někde nějaké černé fleky? Musíš chvilku počkat, než se to načte. Netrup ty demente, bo. Tam dám zpátečku, vole, a uvidíš, ve, jak budeš to uvádat, ve. Tak nervy nekovalo. No, dívám se a už bourám. Vidíš, já tu nemám žádné fleky, žádné one. Jedině pokud máš nějakou starší verzi, jo. A na této Scanii, ty máš tu 141, tak tam jsou hodně vysoko posazené stíny. Nevím, proč je dávají tak vysoko, ty jo. Tak oni to brali, že ta guma je tam taková hruba. Tak to nejde tak moc vidět, jo. Bo ta guma je černá, tak se to ztrácí, ale... Není to příjemné, vole.
A kamže to jedeme? Do Talborku. Tak, nalodíme se. Jsme to měli mít jenom kousek, no 30 kilometrů, bude. Já si přepnu navigačku na trošku menší rozlišení, protože potom tady v těch uličkách to je dost zahubu, bude. A musím do toho ATK dát ještě to vnitřní osvětlení, palubovky a tak dále, aby to bylo pěkné. Ale opravdu je to z verze 1.26. Bylo to jedno z těch prvních ATK, které jsem dělal, 2488. A funguje solidně. Jenom musíme udělat menší úpravy. Co David, že se neozývá, nechodí? Jo, on dneska je v práci nebo co? Zadní naprava mezi přední napravu. Jak se ti blokla zadní naprava mezi přední napravu, ty vole? To co, máš bumerang nebo rohlík tam, nebo co, ty vole? No, jsem tam hodil blbě zpátečku a nechle jsem tam najel a ani uzavěrka diferaku nepomohla. A jak se ti jezdí s tou 141? To je svoje? Mě to úplně jedno. Akorát, že je to slabé, protože jdu od začátku. Včera dívá na toho Raspberry. No. Brojku. A jsem zjistil, že je docela výhodný set. I s tím dotykovým 7-palcovým monitorem. Jenomže ten 7-palcový monitor, který k tomu je, tak on má dost nízké rozlišení. A mi to jenom takový malý počítačík, je to dost blbý. Jo. On je sice dotykový, ale má hodně nízké rozlišení. A je to takové nějaké divné. Jo. Možná tak na nějaké testy a na nějaké blbosti, jo, ale na aplikace a tak... Nevím. A však to je tvoje volba. Jo. Když to připneš pořádnému monitoru, tak... A hlavně, pokud budeš brát trojku, tak Bčko plus. Ať už máš integrované vlastně Wi-Fi a i Bluetooth. Mm-hmm. Tu nejnovější verzi teďkom to vyšla, B plus. Bo je to úplně za tu samou cenu, jak Bčko. Ale B plus už má vlastně integrované tyhle věci a ušetříš prachy a napájení energii celého vlastně Raspberry kvůli toho, že už to nebudeš žrát a napájet nějaké USB další věci, které tam musí běžet.
A tady si po svátkách objednám. Sakra. On to přejel. Tak si to zaparkujem dozadu, ale... Aby někdo zase neměl blbe pindy, že neumím parkovat, ale... Nejsem blondýnka, i když jsem šedivý už, ale jak ocas. Ta asi za chvíli blondiavý budu, ale... To se ještě nedozvím. Kvůli 7:10, to je, tak jedeme ještě do Oneo, ne? Vlítnem. Udělám ještě Bratislavu. Teď jsme jeli Prahu. Nebo... Ne, Ostrava. Banská Bystrice, Košice. Odtud by to jelo navrch. Banské, Bratislava je moc dole, jdeme z Košice, to bude tady po dálnici, navrch, tímto, ale z Bratislavy to bude kratší, aha. To je 1000 kilometrů, ty brďo. A jo, dáme to. Moment, první teda pojedeme dál. Koupíme si garáž v Bratislavě, jo. Ano, zakoupit garáž. Zkrátíme si to. Dám 8 hodin, to stačí. Jak je krásnej, ty jo, fakt je pěkný, mi se líbí, jo. Co jak dělám, Martine? Já dělám věci, musíš napsat konkrétně, co jak dělám. Dobré, nabídka zakázek, externí zakázky. A to bude někde až tady vzadu, ne? Tak. Ještě dál.
Ne. Jo. 1023 km do Švédska. Z Bratislavy je tak začít zakázku. Když se nemuseli proto zajet, tak se hodíme do servisu. Come on, baby. Hej, hej. Jakže jsem rychlejc, jakože jsem skočil do Bratislavy. Opravit ATGO 2488 V8 4x2 880 koní, 656 kW 1200 litrů nádrž. Musíš se naučit definice, všechno to je v definicích. A pokud si vlítneš na originál SCS forum, tak na jejich blogu, když se dostaneš vlastně na wiki, tak tam máš všechny definice a věci, které se vkládají do konzole. Musíš se naučit otevřít konzoli a všechno to nastavit. Ale pokud bys si prošel moje videa na YouTube, tak bys to všechno už uměl, protože já to tam všechno mám. Obchod vylepšením. Dáme si klasiku. Tak. Ta ale oranžová mu sedí nejvíc, co je. Tuhle oranžovou mám rád. A ten přívěz tomu taky sedí, jo, s tím kyprem se dá. Sice se blbě jezdí s ním, ale... Jak přetížený? Co je na něm přetížené? To, že je tak nízko a všecko? To není přetížený vůz, to je snížena celá náprava, je to celé udělané tak, aby to auto bylo takové nízké. To jsou speciální úpravy, které je tam snížena přední náprava, rozšířena zadní náprava. A na tom druhém ATGu mám dokonce hydraulickou nápravu, že si to celé zvedneš. A tak dále a tak dále. Kukni si, Martino, moje videa a uvidíš. Takže se podíváme, kolik tam máme, 575, takže si to vynulujem. Takže máme tam nulu. Kukneme, kolik to je, 1088. Potěž koště, bude. A tak dáme ještě jednu jízdu. Když už jsem vytáhnul ten volant, bude. Nechápu teďkom tu tvoji otázku. Jak jsi vydal tu Tatru 815 tak rovné video?
nevím, jak rovné video, nebo nechápu ten tvůj, tu tvoji otázku, ve. Fakt. Ta Tatra 815 má nějakých 25 tisíc zhlédnutí nebo kolik. Nebo 22 tisíc. Ale nevím, na co se ptáš, ve. Že tak rovné video, nevím, co to je. Jsem šel do večerky, že koupím vajíčka, protože Marianka chtěla 20 vajec, tak jsem v jednom obchodě koupil 10 a to byly poslední, takže do večerky býtnu, tak jí říkám, ať mi dá 10 vajec, tak mi dala 10 vajec a chtěl jsem platit kartou, ne? A tam bylo, že nad 3 eury, ve. Já neměl jsem u sebe už hotovost, chtěl jsem platit kartou, ve, tak jsem musel koupit ještě bombony, vánočku, aby mohl zaplatit kartou, ty vole. Tak jsem si koupil taky ten velký balík, takové ty šumivé bombony zabalené v těch onych. Nevím, jestli jich tam je 100 nebo 200, to jsou takové ty malé bombony, víš, zabalené. Ale to se dojde. A už jsem jí 20 zežral, ove. Ty to je nuda v té posudě. Jo, Martine, Mercedes Atego jsem dělal ještě na verzi, nevím kolik, 1.24 nebo kolik, pak jsem to upravoval na verzi 1.26. Mám to udělané i jako mražák, jako tandem. A tohle to první, na kterém teď jedu, to jsem fakt nevytáhl už skoro 2 roky. Tak jsem ho dneska vytáhl, abych ho otestoval. Pořád funguje, nic mu není, jo, i když vyšla verze 1.30. Co budeš chtít dávat do toho Raspberry? Jak ho chceš používat? No, můj plán je takový, že počkám, co budeš vydávat ty.
abych ti poslal všechny kody a všechno hotové, jenom si to napálíš na kartu, zasuneš a jedeš, vole. Jsi chytrej, vole, ty jsi z Prahy, ne? A je to z Prahy. Jaké Iveco? Co to tu píšeš? Stáhl si Iveco Eurotech od Tajna 95. Jaké Iveco od Tajny 95? Co jsem já stáhnul? Co má co společné nějaké auto moje s Ivecem, ještě k tomu s tou krabicí Eurotech od Tajny 95? Vysvětli mi to, Martine. Jsem Ondro chtěl dávat, já jsem chtěl to zrcadlo dělat, ten Magic Mirror. Aby... Asi to pověsím Mariance potom do kuchyně a... Může na tom koukat jak filmy, bude tam mít veškeré info, bude tam mít hudbu a bude tam mít všechny ty věci, kalendáře a... Nemusí tam mít ty papírové nástěnky, aby si tam... psala nějaké odkazy, ale bude mít všecko vlastně v tom zrcadle, jo. Je to vlastně počítač, jenom že to vypadá jak zrcadlo, jo. Když se zapne, tak... Hlavně to chci udělat hlasově ovladatelné. Takže tomu budeš sedět, nebo bude v kuchyni, nebo v šporáku něco dělat, tak řekne, že pust mi hudbu, zapni mi YouTube, zkontroluj mi maily, pusti mi zprávy, zapni mi TA3, nebo pust mi film, a ono to bude všechno dělat za ní. To jdu přečíst, co tam napsal, nebo... To je stavitel, který staví modely, ale do té ETS 2 ještě na 1.3 funguje akorát, ti zrcátka jsou červené. Já jsem stáhnul někde Iveco Eurotech od Tajna 95. To je stavitel, který staví modely, ale do té ETS 2 ještě na 1.30 funguje, akorát ti zrcátka jsou červené. Já to nechápu, co on furt píše, ty vole. Tohle, co já mám, tak to je Mercedes Atego. A on mi tu píše o nějakém Iveku Eurotech. Což je to hra na té škaredé, co jsem tenkrát dělal Indrovi. Dosáhlý trancu, mám ho tam rozdělané, nedodělal jsem ho. Je tam palubovka, je tam všecko Iveco. Tuhle tu palubovku, tyve, to je Mercedes, tím jsem si hrál dva dny, než jsem udělal tu palubovku. Tak nevím, co toto má společné s nějakým starým Ivecem Eurotechu. Ty asi nevíš, o čem píšeš, Martine, vole. Já bych co si řekl. Nebo že on si stáhnul Iveco, já nevím, vole. Tak si přečti ten chat, vole, on píše jak Maďar, vole. Jo, děti, drogy, což... Jo, už by měl přestat šňupat, vole. A
jsem se právě, Ondro, díval, buď to propojit s Googlem, protože je ten Google asistent, a nebo s tou Alexou, která je vlastně spojena přes Amazon, ale to je jedno a to samé, buď Google nebo Alexa Amazon. Ano. A oni jsou vlastně propojeni aj s Wikipedií a s celým internetem. Takže ty se zeptáš třeba, kdo to byl Einstein, a on ti odpoví, řekne ti celý jeho životopis, a ty se můžeš zeptat na cokoliv, co tě napadne. Když se zeptáš třeba, já nevím, kdo to byl Kolumbus, tak ti řekne, kdo to byl Kolumbus a všechny ty debiliny. Zeptáš se na Eurotrack, tak ono si to najde na Wikipedii, anebo si to najde na internetu nějaké informace a řekne ti to, co vlastně je sdílené někde na Wikipedii, anebo to, co se dává na sdílené informace, tak ti to přečte. Což je super, protože ty můžeš vlastně s tím komunikovat tak, jak s normálním člověkem. Na cokoliv se zeptáš, na cokoliv ti odpoví. Jo. Dáš mu matematickou úlohu, tak ti to vypočítá a řekne. Zeptáš se na počasí, jo, někde v Americe, v nějakém štátě, tak ti to vyhledá a řekne. Zeptáš se ho, já nevím, na dopravní situace a tak dále, tak ti to vyhledá a řekne. Jako je to super věc. Jenom jediná malá nevýhoda, komunikace pouze v anglickém jazyku, ale díval jsem se, že bych to překopal, aby konečně nějaká umělá inteligence fungovala v češtině, že by se s tím mohl bavit česky. To by bylo super, no. Jako já jsem to začal dělat, když jsem dělal toho Jarvise, potom jsem to překopal na tu Amy a začal jsem tam potom dávat ty české fráze a ono to sice četlo česky, ale tak zvláštně, ale dá se tomu rozumět, jo, takže pokud bych si pohrál s tím translátorem vlastně hlasu, tak by to mohlo být solidní na češtinu. To se musíš doma hodně nudit. Aktualizovat na 1.26, ale funguje ještě. A aktivoval Mercedes-Benz Across MP4 na 1.30. Já furt tomu Martinovi nerozumím, vole, co on tam píše, vole. Já nevím, jestli někdo z těch starších kolegů, vole, si nedělá ze mě prděl, vole. Vytvořil si nějaký nick a teď si tady ze mě dělá srandu, vole. Já se rád pobavím, já s tím nemám problém. Ano, vím, co to je ProMod. ProMod je mapa, která je dělaná partou lidí. Je to vrch Skandinávie. Jsou tam docela solidní věci udělané. A nová ProMod, ta má vlastně Irland, takže je tam krásné zasněžené prostředí. A kdyby si podíval na moje poslední videa, jako je třeba ZIL 131, který jsem tam dával, tak ho mám zrovna dělaný na mapě ProMod. Toho zrcadla, co chci dělat vlastně přes to Raspberry Pi, tak je ještě dobré, že vlastně dokáže přes relátka ovládat světla, zapínat všechny přístroje a takové.
že vyjdeš do místnosti, řekneš zapni světlo, zapne světlo, zapni lampičku, pust mi ventilátor a tak dále a všechno ti to pozapíná. Aniž by se z něčeho dotklo, což je super, ta automatizovaná domácnost je hodně dobrá. No teďka taková otázka, já to chceš mít. Cože? Já to chceš mít propojené se všemi místnostmi. Akože v každé místnosti bude jedno to zrcadlo? Ne. Nebo budeš mít někde mikrofon nebo po baránku? A... Jako máš to, můžeš je mít propojené všechny dohromady. Klidně do každé místnosti dáš jedno. A nebo propojíš do každé místnosti mikrofon. Ale já to dělám vlastně jako to zrcadlo, takže mikrofon a všechno je u toho zrcadla, takže toto není problém. Ale pokud bys to chtěl mít samostatně v každé místnosti, tak bys musel mít v každé místnosti buď zobrazovací jednotku, anebo jenom vlastně Raspberry Pi a u toho třeba jenom malý 5-palcový nebo 3,5-palcový displej. Což není problém, anebo tam nemusíš mít displej vůbec, ale potřebuješ tam nějaké repro a potřebuješ tam ty relátka. Takže vedeš do ložnice, řekneš rozsvítí světlo, pust mi hudbu, na cokoliv se ho zeptáš, se tě zeptá, na všechno ti odpoví, rozsvítí ti světlo a tak dále. A přes HDMIčko můžeš připojit jakokoliv monitor, jo? Takže do ložnice bys mohl dát přehrávač, do obývačky to můžeš napojit na velikánskou televizi, nějakou 50-palcovou, ne? No, na čem se uvažoval? V kuchyni to propojíš s nějakou, já nevím, tam stačí 22-palcový monitor na to zrcadlo, to je super. Dá se to, další výhoda, je to všecko přes Wi-Fi. Hlavní asi, který by přenášel filmy, na které by koukal, tak by bylo lepší to propojit s gigovou sítí přímo káblem. Aby to mělo lepší rychlost přenosu dat, aby se nestraceli data, kdyby koukal nějaké filmy ve Full HD, protože zvládá to 1080p. Mm-hmm. Ale v ostatních místnostech přes Wi-Fi. Takže nemusíš táhat žádné káble, nic. A všecko funguje, ve. Zatím všechny fora, všechny tyhle věci, co jsem procházel ohledně Raspberry, tak jsou všechny v angličtině, ve. Pár českých, co jsem našel, tak tam všichni, všecko je psané v angličtině, málo který článek je psaný český a je tam něco vysvětlované česky a tak dále. A vůbec nikdo nepoužívá češtinu ke komunikaci, což je strašně blbé, protože strašně hodně lidí by to chtělo používat, ale ne každý ovládá angličtinu. Ve. Už bych chtěl vidět, jak nějaká babička, ve. Vejde do místnosti a bude se bavit anglicky, aby rozsvítil světlo a tak dále. Takže průkopník. No, babička průkopník, ta by ti prokopla, víš co? Já jsem byl teďka myslel, to je na tebe, že budeš průkopník. Jo, takhle. Já, že babička průkopník, že se bude bavit anglicky. Ale přece jenom v té češtině je to super, protože bude se s tím bavit český, bude to s tebou komunikovat český a je to úplně něco jiného. Já jsem se díval, nějaká česká firma, minule to dávali i v televizoru, začali dělat ty automatizované domácnosti. Dělají to všecko vlastně přes Dělají to všecko přes Raspberry Pi, ale první to udělali všude do všech světových velmocí, všude celou Skandinávii mají podchycenou, mají tam podchycenou nějakou Kanadu, v Americe prodávají, všude prodávají, všude jsou strašně známí, je to česká firma a v Čechách až teďkom s nějakou verzi 2, kterou upravili, až teď teprve jdou na český trh.
A problém je právě ta angličtina. Komunikace v angličtině. Ale... Jako hlídá ti to dveře, můžeš se postavit před dveře, kamerka ti odevře dveře podle toho, protože pozná tvůj obličej a tak dále, tak ti odemkne, cizí mu to neodemkne. Jenomže tu je problém v tom, což vyřešilo spoustu lidí, jo, tak si vzali tvoji fotku, postavili ji před kameru, ono se to odemklo, že jo. Takže přece jenom je lepší odemykat klíčem, jo. Ale jsou tam infrakamery, je tam hlídání garáží, jo. Všechny kamerky se dají napojit na vlastně IP adresu, ty to potom sdílíš. Takže strašně dobrá domácnost jde s toho udělat, jo. Taková ta sci-fi, víš, takové to 31. století, jo. Že fakt čeho se dotkneš, na co ukážeš, co řekneš, to prostě bude dělat samo, nemusíš dělat nic, jo. Což je super, jo. Ráno vstaneš, řekni mi zprávy, jo, nebo ho jenom pozdravíš, dobré ránko, jo. On ti řekne, no dneska máme pěkný den, bude takové a takové počasí, na dnešek máš takový a takový plán, podíváme se na maily, přečte ti maila, vlítne ti na Facebook, řekne ti, co je nového na Facebooku, mezi tím ti pustí nějakou hudbu do pozadí, řekneš, spust mi kafe, tak budeš mít zapnutý kávovar, tak ona ti spustí kávovar, vejdeš do kuchyně, máš hotový kávovar, super. Řekne, že ho všecko se dá naprogramovat, všecko jde udělat, už je super. Ale s tím zrcadlem to klasické vlastně buď smart mirror nebo magic mirror je takový ten základ, takový ten první, hlavní, základní projekt, který by měl každý vyzkoušet. Že staneš, furt se ti tam točí aktuální zprávy, které jsou z domova, ze světa, běží ti to dole, furt ti to hlásí, jak jsi pěkný a úžasný, když čumíš do toho zrcadla, máš tam teplotu, máš tam různé věci, máš tam kalendář, máš tam nastavené nějaké věci, když už jenom když tomu přijdeš a podíváš se na to, tak máš všechny informace důležité hned po ruce. No, přijdeš k tomu zrcadlu, podíváš se na ní, ono ti to řekne, že jsi pěkný, ne? Tak tam napíšeš ve místo hi sexy, ve, tak hi debile, ve. No tak to je jedno. Ono ti to udělá to, co tomu dáš. Když řekneš, že ti to má říct, ve, že jsi debil, tak ti to řekneš, že jsi debil. Ve. Další věci, jsou tam čidla pohybu, takže pokud nebudeš u toho zrcadla, tak je to čisté zrcadlo a nikdo to nevidí, jo. Když se k tomu postavíš, tak se samo zapne a vidíš, jo, ten displej. Strašně hodně vychytávek tam je. A je to nějak složité nebo co? Mechanicky ne, tohle se poskládá, udělá každej teda trošku zruční. A co se týká softwaru a programování, tak je to v Pythonu dělané. Česky řečeno Python, je to psané v Pythonu. Jsou tam nějaké javascripty, jako musíš napsat, co to má dělat, jo? Musíš tomu dát nějaké definice a říct tomu počítači, co od něho chceš, že on ti to udělá. Jo? Jak jsem mu tam natlačí moje. Jeď.
ale po dlouhé době fakt tady s tím Ategem se mi strašně dobře jede, vole. Mně se strašně dobře jezdilo s klasickým vlastně Mercedesem a Crossem starým. A tady na tom Ategu sice jsem použil budíky, ale dashboard, palubní počítač a toto jsem úplně předělal. A je to strašně příjemné, tyjo. Malinké vozítko, silné, protože má 880 koní. Solidní, solidní velké zrcátka. Celkově taky příjemné to je. Jo. Dobře se mi jezdí dneska. Má to solidní zvuky, jo. Se i dobře jezdí, proto mám vytáhnutý volant a jezdit na volantu je přece jenom jiné kafe, než furt na té klávesnici. Je to pravda, ale tož poser sa, ogare. Tož to si si cvrkl do textilu teď, ne, vole? Další, vole. To jsou takové ty maličké bombonky, vole. Já ti ukazuju bonbon, vole, a drbnul jsem do ne, vole. Každý má jinou chuť, oni jsou takové šumivé, to dáš do pusy a to je jak šuměnku, kdyby si dal do pusy nasypal, ne? Ještě 500 kilometrů, vole.
tankovat nemusím. Ale někde natankujeme potom. A Ivek Eurostar nestartují, protože dělají špatně i na 1.30, co dělali, tak stejně nejede. Martine, ty napiš vždycky tu větu normálně, aby tomu člověk porozuměl, protože nechápu, co jsi teď napsal. Ne? Je tu. A Iveco Eurostar nestahuj, protože dělal špatně i na 1.30, co dělali, tak stejně nejede. Martine, já si nestahuju mody, já si dělám auta sám. Když se podíváš u mě na YouTube, tak vidíš, já mám všechny auta svoje, já nepotřebuji stahovat někde nějaké paskvily, které nefungují a jsou špatné. A tady by si nahoru chtěl. Musím si kousek stáhnout volant dolů, ne? Tak. Multiplayer hrajeme většinou každou sobotu v 6 hodin jedeme multiplayer. Takže není problém, někdy i přes den hraju multiplayer. Nejde, nevím proč nejde multiplayer. Třeba se zeptat, podívat se, jestli náhodou nevyšla aktualizace, jestli máš dobrého klienta, jestli to máš dobře nastavené, anebo nevím proč nejde multiplayer. Já jsem ho dneska nehrál, nejel, tak nevím. Teď se dívám, jak tady ten typek dělá ten? To Magic Mirror? No. A
na zasadzie tady jako tak stavy, víš co, ale vypadá to zatím zajímavé, víš co. Vím co. Ty tež, aby si našel na mě odpověď, co? Točí se toto, frajere. To jsou kouzlo. Já nevím, frajere, jak tam chceš přichytit to sklo z druhé strany. Indro, teda Ondro, stavba je strašně jednoduchá. Podívej se na některé normální ideálové a je to strašně jednoduché. Oni používají obou strany zrcadlo. Čuvej mirror, což je zbytečně drahé. Češi a Slováci a někteří chytřejší lidi, vzali obyčejné sklo a ze zadu skla dali klasickou folii na sklo, která imituje zrcadlo. A to celou rok... Na to jsem se díval, ale my spíš typek udělal jenom obyčejný rám, víš co? Na to položil jenom tak sklo, když jak to zvedl, tak se mu to musí zůstat dole to sklo. Ne, když na to položil sklo, navrch ještě bude dávat rám, nebo bude to sklo uchytávat, aby mu to nevypadlo. No, to mi ukazuje jenom, jak si udělat zrcadlo. Ale jak to programovat, co tam dělat? Ne, ne. Ti to ukazuje, nebo už něco plát. A to vypadá dobře. Ale vypadá robustně. This video is going to show you how I built the more details on this build, you should go to the end up with the quasi frame. Co by si mi třeba líbilo? Co ta Tatra, co jsi udělal, je VIP, protože se ukáže nějaké hlášky. Nechápu, jaké hlášky. Co se kde ukazuje, nebo... Spíš, že zkuď má tvoji Tatru. Tak vím, že moji Tatru vytáhli ven, pustili ji ven jako free. Pak se našel ten debílek, který už začal předělávat a vydávat za svoji a tak dále, ale to je... Jako bavíme se o té tvojí tři nápravové. Jo. The next step is to apply the hardware engine. Best before running the data. No, kdo by to řekl, že použijeme Herkules, co? A samozřejmě... A když je postačí lepší, to tam použijeme i však jasný. No až to položíme na sebe, víš co, to... Pál bude střih a už bude hotové zrcadlo. No, neříkal jsem to?
kdysi vlaječka do vrchu a jak jsem buchnul tam do toho, tak mi zůstala viset do vrchu vlaječka. Ale... Už jenom necelých 300 km, už mě to nebaví, jo. Je to únavné ta 90. mi tu dává otázky, vole, víš, co je to PlayStation? On se mi tady ptá, ne, jestli vím, co je to PlayStation, vole. Já nevím, co je to PlayStation, já jsem to nikdy neměl. To se maže na chleba? Jo. S obou dvou stran, vole. Myslím? S obou dvou stran. Aha. Tato jsem nikdy neměl. A vždycky jenom z jedné strany, protože se druhé by se... Vyhazuj, to se ti bude ještě hodit. Co? Já nevím, co jsi to vyhodil na zem. To jsem si do něco popřel obřuško. A rozsvačím do ledničky.
se zase minulé nudil, že jo? Bo jsem viděl, že jsi tam najel nějaké kilometry na trackbooku, ve? Ale jenom málo. A nejedeš ten event, abys dostal ty blbosti, ve? Pokud se dobře udělá, dáš tam dobrý software, dobře věci nastavíš, tak je to solidní věc. Víte, že jsem tam trošku uvažoval, že by se tam mohlo, že by se mohlo udělat třeba to, že to, jak to s tebou mluví, ale že by zatím mohly být vlastně pasky, RGBčka, které by vlastně bylo. Je takový světelný efekt, ujíhá takové to. Jo, jo, když mluví, tak aby to blikalo, jakože mluví. Na to jsou klasické, normální ty LEDkové RGBčka, které nastavíš přes audio vstup. Uh-huh. A kdykoliv, vlastně klasický UV metr, jo, a kdykoliv to bude vydávat nějaké zvuky, tak to bude blikat a je to super. Buď jako klasické UVčko, jako UV metr, klasicky ten stereometr, který ti ukazuje level, anebo by to blikalo náhodně, anebo nastavíš, že pokud se ozve nějaké audio, tak aby to blikalo přesně v tomto režimu, jo. Začne to uprostřed někde od zeleného a dokonce do červeného přes žluté, jako že to otvírá hubu nebo něco, všechno se dá udělat. Já už jsem se na to díval minule. Můžeš to dát jenom po bokách, anebo to můžeš dát kolem celého dokola. Uh-huh. A pokud na to uděláš dva vstupy přes Arduino, tak bys to mohl dát jako video vstup. A když to bude spouštět video, tak bys to udělal jako ambient light. Což je, že když ti video hraje a v rohu je modré, tak se zadu ty ledky ti svítí na modro. Dole vpravě bude něco červené, tak ti to bude svítit na červeno zezadu. Obloha je modrá, tak ti to svítí zezadu na... Ono to potom vytváří takový ten prostorový efekt, když máš velkou telku, tak ti to vytváří, jak kdyby byl fakt v kině. A je to velikánské a to plátno je nekonečné, že furt se to někde zobrazuje a... Je to pěkné, ten ambient light je hodně dobrý. Mhm. Uh-huh. No, to zní super. A je to poměrně lehké a jednoduché, já jsem se na ten ambient light díval i na ten UV meter. A to jsou fakt korunové položky. No, takže máme tam 8 z 10. Nic, tohle to ukončím,
zajdu si teďkom na cigaretku, asi se najím. Ty tu budeš na onom, na Discordu potom? No, spomeneš se vrátit. A však já tak za 15-20 minut doběhnu. Když tu budeš, budeš, nebudeš, nic se neděje. Ve. Jo, tady by náhodou být, tak zatím, ale budu. Jasné, v pohodě. Takže Johnny se loučí, končím tenhle ten stream, aby jsme se šli najest, protože mám hladek vlk. Takže vidíme se zas někdy jindy. Ahoj, Froda, prostě se loučí, čau. Jo, Ondro, čauko.